Materiál číslo 38 je svěření kompetencí radě města Tišnova. Zastupitelům omlouvám se tedy za pozdní zaslání, nebylo to řádně ve lhůtě, ale padá to na mou hlavu, nebyl jsem schopen to dříve připravit, takže s omluvou předkládáme zastupitelstvu návrh o sdělení kompetencí po personálních změnách v radě města. Platí to, co jsem řekl minule, to znamená, že členka rady magistra Monika Chutová je pověřena oblastí kultury. Co se týče místostarosty doktora Sebery, tak kromě školství, rodinné politiky, sportu, mládeže a volnočasových aktivit se mu do výjimku svěřuje energetika, sociální věci a zdravotnictví. A já jsem si dovolil rozšířit svoje působnosti o podnikání, zaměstnanost, cestovní ruch a zahraniční styky. Takže to jsou změny, které bychom předkládáme i zastupitelstvům v diskuzích a na vědomí. Takže otevírám rozpravu k tomuto materiálu, jsou nějaké dotazy. Nevidím. Zeptám se veřejnosti. Pan Blaha, prosím. Si pamatuju, že byl pan Kumpr z Blahé paměti ještě určen jako zástupce svazku Koruna Vysočiny. Jste zvolili nějakého náhradníka za něj? Pan inženýr Kompas byl předsedou dozorčí rady Koruny Vysočiny. Zatím není zvolený zástupce, ale byl jsem na valné hromadě Koruny Vysočiny. Je to 14 dnů, 3 týdny možná. Koruna Vysočiny respektuje to, že Tišnov má právo na zastoupení v dozorčí radě. Já jenom se pevu s myšlenkou, jestli neudělat změnu, protože původní plán byl, že ve výkonné radě, což je ten výkonný orgán, zasednou spíše odbojníci, takže Tišnov k tomu přistoupil tak, že tam vyslal zaměstnankyni městského výkonného střediska z informačního centra, ale z ostatních měst tam zasedají starostové, nebo jsou pověření starostové, takže ještě uvažuji o tom, že bych byl členem té výkonné rady, abych byl trošku blíže k informacím nejenom v té dozorčí radě, ale je to otázka příští valné hromady Koruny Vysočiny, takže to ještě řeším. Tak, další dotaz k materiálu? Nevidím. Nechám tedy hlasovat o návrhu usnesení, že zastupitelstvo města Tišnova schvaluje ve smyslu ustanovení paragrafu 104 a tak dále svěří do působnosti radních oblastí, které jsou uvedeny v návrhu usnesení. Kdo je pro, nech zvedne ruku, prosím. 13. Děkuji vám.